politickému maléru, že jsem něco přečet, co si přál pan Smrkovský v rozhlase, tak jsem měl zákaz práce a činnosti v oblasti kultury. No a živil jsem se všelijak jako příležitostně něco v dabinku a tak, až jsem se teprve později dostal v roce 75 na Barrandov, kde byl takový rozumnej kádrovák, který mě pustil do tiskového oddělení, abych mohl začít něco tam psát a dělat. A to byla taková docela i příjemná doba. Byla kolem roku 90, asi tak 5, kdy tam nastoupil jako ředitel pan Dočeka. Já jsem mu říkal Radoušek, protože se jmenoval Radoslav. A je to asi to nejlepší, co jsem udělal, protože se o tom vyjádřilo řada takových i amerických teoretiků, že je to jedna vůbec z nejkrásnějších knih na světě o filmovém tvůrci. Ne jako z širokého okruhu knih, ale o filmovém tvůrci. Že je tam zvy. Proto ta kniha vznikla tak nějak trochu bez souvislosti se studiem a hlavně vznikla jako ve spolupráci s nakladatelstvím Euromedia, kde v podstatě musím poděkovat jim, že mě nějak podporovali i jako psychicky a po všech stránkách. No a za tu knihu děkuju, je jiná. Já jsem chtěl, aby byla velká jako tamty. Od huby, tak jste nejnešťastnější, protože ty fotografie jsou tak vzácné a tak nádherné, že v podstatě se to nedá nahradit. Mně se teď prostě řada těch fotografií ztratila, to tady nebudu ventilovat. A já jsem to odmarodil. Já dostal z toho horečky, v noci jsem se budil. Sundavají dynamo na výrobu, na přeměnu stejnosměrného na střídavý proud. A teď je tam vidíte v těch hadrech, že nemají monterky ani, ale mají především na sobě to, co odhodil pan Rada, vestu. A k tomu jeho spravovaný kalhoty, které jsou mu v zadnici takhle veliký, že by si tam mohl dát 5 kg brambor. A teď vidíte, co oni dokázali, tyhle obyčejný chlapy. Tak prostě to už se nedá nahradit. A to mi, co by 500 úředníků nikdy nedokázalo. A v tom je moje síla, že tohle dokážu. Rozumíte? A že oni mě věří a dají mě tu šanci. Jo? A já jinou šanci nechci. A když budu dělat teď nějaké knihy, klidně někde na koleni, zoufale, osaměle, se slzama. Protože jsem miloval Kachyňu, měl jsem u něj hrát určitý role, pak se prostě tomu třeba ani nedošlo. Miloval jsem Františka Vláčila, který byl můj přítel, který mě podruhý oženil, protože já už jsem se ženit nechtěl, on byl strašně vyčuraný, úžasný. Říkal, přeci si nebudeš vole sám prát. A takovýhle věci, které viděl, že mám takový zcvrklý, vypraný ponožky, který se nedají ani vyžehlit, jo. Tak mě oženil. Tam se rvali ty dva kluci o tu holku, že jo. A nebo ty nenávistné výkřiky proti tomu jezuitovi, který ho hrál Macháček výborně. Hlejte, to jsou nezapomenutelné okamžiky. A když tam, jako já jsem neuměl bletnout anglicky, jo, a najednou tam prostě poslali dva krajany, který oba se živili psaním, jo, jak v jazyce anglickým, tak to, no a teď prostě tohle všechno, víte, a to. A pak jsem dostal zadání, že jsem dělal 9 domků jako autor a kurátor ve Zlatý uličce na základě té výstavy, že jsem udělal toho Vláčila na tom hradě. Produkce, tak který se vám vybaví jako první a který vůbec první zahraniční film to byl pro vás? První obsazení v zahraniční produkci. Děkuju za slovo, je těžký vystupovat po této vášni, po této přírodní síle, eruptivní,
která nás zavalila lávou lásky k filmu. A právě za scénou těch malířů pozadí, architektů a to, tak já si považuji to, že já už jsem to říkal mockrát a kdybych někoho nudil, omluvte mě, ale já to pořád považuji za velkou čest, že můžu říct, že jsem ve svém prvním filmu se objevil s Oldřichem Novým. Věřte, nevěřte, nemůžu říct, že jsem s ním hrál, mýho tatínka hrál Vladimír Menšík, ale v mým prvním filmu hrál ještě Oldřich Nový. A dál, čím dál tím víc scén, jsem ve všech filmech prostě fotil na zeleném, nebo točil na zeleném pozadí, všechno ostatní udělají počítače. Takže ta fantastická výhoda Prahy, která ještě začátkem 90. let, kdy digitální průmysl na tom nebyl tak jako dneska, to se prostě nedalo nahradit. U Husovi, a co já vím od průvodců, tak ještě 10 let potom tam Japonci dupali do země a říkali, kde je ta restaurace, vždyť jsme to tady viděli. No tak to dávno víme, to už je pryč. Loni jsem točil s Číňanama, točili jsme na hradě Bouzov a je z toho Švýcarsku jak vyšitý. Zatím jsou prostě 5000 Engadinských Alp. Prostě tohle už je pryč a zůstane to v artových filmech, což jsou právě ti umělci, kteří se ponoří až na dno duše, ale tam nenajdou peníze, ale pouze hluboké city, vaše vášně. A tím jsem točil film italský a ještě jiný francouzský a tam už jsme všichni, včetně francouzských nebo italských herců, mluvili jenom anglicky. Udělá se takový eurofilm, pak se to prodá do celé Evropy a tam už si to přemluví do svých národních jazyků. Takže všechno se tímhletím způsobem zrychluje, digitalizace je nemilosrdná a já si dovolím říct, že dnešní nastupující generace herců je poslední generace živých herců, kteří budou hrát v mainstreamových filmech. Do 10 let to budou charaktery generované na počítači a zůstanou jenom artový filmy. Ale Hopkinsem, protože nevím, jestli tady samozřejmě asi nosím sobě do Aten, většina z vás lidí to ví. Byla taková ironie ostudu, my jsme točili na Střeleckém ostrově a to tam teď je krásně vidět Národní divadlo. A možná nevíte, si Anthony Hopkins byl členem, dlouholetým členem britského Národního divadla, hrál velký shakespearovský role, a dokonce Sir Laurence Olivier z něho chtěl udělat svého nástupce jako šéfa činohry. A to on se sebral a odjel do Ameriky, že už toho prostě má dost. Tak jsem mu říkal, Toničku, my jsme v tom úplně stejně, vy jste byl herec Národního divadla, já herec Národního divadla, tamhle ten barák s tou zlatou střechou, to je moje bývalá fabrika taky. Říkal, jo, dobrý. A co chlást taky? A říkám taky, ale nemám rád tekilu prostě. A říká, co ten Shakespeare a ten Čechov. Je nuda, co? Jsem říkal, je. Ale tam veškerá podobnost končí. Že zásluhou jednoho režiséra a za pomoci herecké asociace, což je náš Screen Actors Guild, byl Jandl definitivně pohřben na slaví. Jo, tak to je krásné. To je hrozně krásná zpráva, protože on na Slavín patří. Prostě budu odcházet. Tak to je všechno, co dneska mám. Protože kdo si začne jednou s poezí, tak to mi věřte, už nemůže psát normálně, realisticky. Poezie to je něco mimořádnýho. To je obrovská síla. A proto jsem taky Furmanovi napsal. Poezie tvých raket, sladký šum, letící vzhůru k nebesům. Jo, to je prostě i jeho tvorba. Vepředu tlama, hlediště, tam lidi čekají, co z něj vypadne. A to je to úžasný, nádherný, který se nedá. A proto největší neštěstí pro nás je, že napřed nám elitu vyvraždili Němci,
A pak přišli komunisti a vraždili naši elitu, nejkrásnější lidi, který jsme měli. A to se všechno nedá už nahradit. Proto jsme teď tam, kde jsme. Že si ani neumíme zvolit vládu. Protože nemáme elitu. Ale ne nějaký pitomý falešný elitaření. Prostě elita je elita. Nehaj křtít, ty se mají otvírat před lidma. A uvádět na svět. A uvádět do života čtenářů. A to je česká hloupost. Křtít polejvat nějaký igelity nějakým pitomým vínem.